Poté, co se naši hrdinové dostali ze spáru masožravých škrtí prsů, začali se smířovat s osudem. Cesta domů byla v nedohlednu a proto se rozhodli najít nové místo k životu. Ve snaze založit vesnici vlastní a stát se dobrými sousedy domorodcům, prozkoumávali přilehlá území. Narazili na jedno, které se jim vážně zalíbilo, a rozhodli se zde usadit. Nazdar, knihomole. Ježíš Maria, to furt čteš tu samou knížku? Tak asi když tady jinou nemám. Tak asi existují čtečky. Ježíš Maria, s kým to tady jsem? Tak se mnou nebav, nikdo tě nenutí. O, tak Eli, to se radši budu bavit s tebou, než s tou pošahanou zrecyklovanou planetou. Že jo, kde vůbec je? Říkal něco o skryté síle ve stromech. Nešla jí hledat, jo. Asi jo. Tak co budeme dělat my? Co budeme dělat my? Pojdem si udělat aspoň nějaký oblečení, mě zima. Co, říkala jsi něco? Ale no, jako on, jo? Tobě se vážně líbí? Ne, pst, nelíbí. Viděla jsi to? Co? Tam. Normálně z něj šíbe, pojď ty. Miluš, co to tam píšeš za romány? Ale prosím tě, dostala jsem od šéfkuchaře, od těch, od Bumbuma různý recepty, ale škoda, že už mám jenom tenhle kousek papíru, to je prostě úplně na prd, jako v nich je strašně moc těch receptů. To se asi budeš muset naučit ryt nějakým drápem do skály. Ale mladá, nebuď jako drzá, počkej na takový bizoní jatýrka. No, s mravenčíma zadečkama a s vývarem z přesliček, to jako, to si budeš mobilizovat teprve. Tyjo, tady je tak krásně a ta čistá voda nám všem sílu dodá. A tamhle si udělám pěkný kompost. Tak to je dobrá hloupost. Prosím tě, víš ty vůbec, k čemu se používá takový kompost? Nápověda by nebyla. Pane bože, kdyby tě víc zajímala příroda, nežli samé holky, však oni brzy pochopí, že jsi pěkný záletník. Jsi teda pěkný živočišný druh? A potřebuješ vzduch. A toho je tady tolik. Řekni, kde ty kytky jsou, co se s nima mohl. Fuj, to jsem Salek, co tady děláš? Ale byla jsem s tebou v lese a Miluška mě poslala pro vodu. Ta ženská jedna stará blázní, mě taky. Slyšel jsi to? Co jsem slyšel, teď je tu pustina, kámo, tady nic není. Přísahám, že tam něco bylo. Tam třeba plazí Žaneta a zpívá si. Pro bylinný čaj šla bych světa kraj. Ale víš co, jdem. Kozliku, tak kde jste s tou vodou? Eliško, dojdi prosím tě ještě s Pikasem pro mravenčí zadečky. Miky, pojď sem. A ty, ne že se zase budeš nikde flákat. Musíme se taky trochu učit. Škola je moc důležitá. Ne. A žádná výprava s tatánkou. Nebudu vás zase lovit nikde k večeři. Hrozný s váma tohleto. Tak jdem, pojď. Picasso, mám pocit, že nás někdo sleduje. Ale prd, neblázni. Určitě tady někdo je, kozel mi také nevěřil, ale určitě nás někdo sleduje. Pojď do té tmy, někdo tam je. Tak pojď, ty straš pytle, půjdeme se tam podívat. A co s tou můžem třeba... Picasso? Fuj. Zbírat borůvky, nevím, na co zase myslíš. Aha, tak jdem. Hele, podívej. Wow. Ježiši Maria, vždyť je to kost. Ale no tak, je to tady fakt nespravedlivý, je to jako u nás ve škole. A navíc teta Milča je stejná jako naše třídní Úča. Tatanka! Viděl jsi to? Pojď, musíme rychle pryč. Ticho, mé věrné krásky. Koho pak jste mi to přivedli? Koukám. Žebirové sestry.
A večeře. No, a nebo je docela hezký. Možná by bylo škoda ho sníst pro dnešek. Mohla bych si z ní udělat výborného otroka. Tak, do práce, ať započnou přípravy přijímacího rituálu. Amazonky začaly pod krutou vládou Mordiany měnit Janetu a Elišku ve své sestry. A Picasso, ten se stal domácím mazlíčkem královny lesní temnoty. Nechť ctíte svůj kmen a velitelku jeho. Ha! Manuky, manuka, to rokaj o tungongo. Královnino srdce nás drží pohromadě. Jsme ženy zrozeny k vládnutí. Jsme sestry zrozené z boje. Bitvy a zbraně jsou naši nejlepší přátelé. Jednou nastane chvíle, kdy Amazonky budou vládnout světu. Uhuha! Viva baba, heke heke, itamanuki tepeka. Ta chvíle, kdy i poslední rytíř skloní před námi hlavu. Uhuha! Uhuha! Ať započnou oslavu. Mezitím, co u Amazonek probíhal divoký rituál přijímání, naši hrdinové ani nezaznamenali, že ve vesničce někdo schází. Hele, kozle, a ty mě jako fakt neznáš? Sebi, neznám tě, fakt tě neznám vůbec. To není možný, já mám normálně u nás v realitě přes 200 000 followerů a ty mě neznáš? To není možný. To nejde, ty tvoje lidé jsou taková blbost. Večeře! Večeře! Miki, kde jsi? Pojď jíst! Já už mám vážně hlad, můžeš mi laskavě říct, kde je ta tvoje kamarádka? Moje kamarádka? A kde máš ty to svoje splašený siamský dvojče? Já mám siamský dvojče. No jasně, a můžete mi hlavně říct, kde je ta Žaneta? Zase hledá ty svoje květiny. Miki, tak kde jsi? Pojďte k večeři! Tam nějak Žaneta a nějaký divný ženský a... Počkej, uklidni se, byl tam Picasso nebo ne? Já nevím, hrozně jsem se bála. A nemohly to být ty Amazonky? Kdo? Amazonky. No přece o nich nám vyprávěl náčelník Bum Bum, jak jsme tenkrát usínali u toho ohně, pamatujete si to? No jasně. Prej jim vládne taková hrozně krutá královna, Mordiana se jmenuje. Má kouzelný srdce a něco takového prostě povídal, to je... Tak co budeme dělat? Já s Tatankou a s Bumbumem jim půjdeme na pomoc. Půjdeme všichni, přece v tom nenecháme. Jo, jdeme. Jdeme na to. Jdeme na ně. Teď je na čase najít Amazonky, vysvobodit naše přátele a zabojovat o ideální místo k životu.